dnešním videu se podíváme na další secret update. Ano, slyšíte dobře, včera v noci udělali dost zásadní update, který udělal strašně moc zásadních změn, takže tohle video dokoukejte až do konce. Pokud byste mě chtěli podpořit, jak jistě víte, můj kód je Alkan podtržítko, nebo klikněte na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj merch. Díky všem za podporu a jdeme na video. Včera nám udělali tolik změn, že ani nevím, kde mám začít. Například, co se týká, hele, tady hned EMP granátu, tak ten nám buffnuli o 10 damage, respektive 10 shieldů. Dřív ubíral 70 modrých, teď ubírá 80, což je celkem fajn. Tenhle granát se využívá na zero buildy, takže tuhle změnu beru. Co je ale asi nejzásadnější, je to, že nám extrémním způsobem nerfnuli medailonky. Nebo já bych to nenazýval asi jako nerf, spíš balance, protože teď už vás každý nebude healovat do stovky, ale ten první vás healuje do 50, druhý vás healuje do 60, druhý do 70, čtvrtý do 85 a pátý do 100. Tohle vnímám jako dost velkou změnu. Teď když mám tady flowberry, tak můžete vidět, že teď za jedno flowberry místo 10 shieldů dostanu 15. Což je za mě dobrý buff. Jinak když máte na sobě medailonek, tak ho vidíte přes celou mapu klidně a ten rádius je mnohem menší, než byl předtím. Teď to vypadá, jak když třeba ten člověk má na sobě rovnou 3 medailonky, i když má jenom jeden. S tím, že shieldy dostáváte z medailonku taky, za prvý trošku později, když dostanete damage, dřív jste ho dostali instantně ten shield, i když se fightili. Jo, vidíte, 80 damage. To si děláš srandu. Takže regenerace má trošku větší delay, což beru pozitivně, protože ve fightu jsem to nesnášel, že hned dostával enemák shieldy a zároveň teď se vám dávají pomalejší, jo? Místo 3 shieldů z prvního dostáváte 2 shieldy, u druhého místo 4, u třetího medailonu místo 5 shieldů dostáváte 3 za 1 vteřinu, takže teď vlastně 3 medailony se rovná tomu prvnímu medailonu před tímhle nerfem. U 4 medailonů dostáváte z 6 5 a u pátého posledního medailonu dostáváte místo 8 shieldů 6. Trošku mě to mrzí, protože jsem akorát chtěl točit video challenge na tyhle medailony, že se budu moc shieldit jenom pomocí těchhle mincí a oni mi je zrovna nerfnou, takže ta challenge, ta výzva bude o to těžší, až to půjdu točit, ale bylo to asi potřeba, jako co si budem, ty medailony byly extrémně OP a pokud jste ho neměli a váš protivník měl třeba 3, tak to bylo nepříjemný proti tomu fightit. Teď je to aspoň trošku vyrovnaný. Tak, když teď mám tady tohle, když mám teď tady tohle SMGčko, tak to nám buffnuli, to z 24 nábojů má teď 27, takže do buildu asi nebude vůbec špatný, do zero buildu ho asi pořád nebudu brát. Kde vyskočím? Prosím, ať vyskočím u automatu. Paráda, máme všechno. Hohoho. Ty krása, chudák. Tak teď, když tady laseruju s tím Skarem, au, tak bych vám chtěl říct, že nám nerfnuli i Skara. Není to jako nějak extra velký nerf, vlastně všem raritám snížili damage o 1. Věřím tomu, že i kdyby každý raritě jako snížili damage o 2, tak je to pořád strong zbraň. Asi bych to hrál a nevadí mi to. Skar si zaslouží nerf a naopak AKčko si zaslouží buff, který bohužel jakoby nemá žádný změny. Ty krása. Ty krása. Oh my god. Tak tohle SMGčko si schválně vezmu, jako věřím, že teď nebude zklamávat díky tomu zásobníku, frér má. Týpek byl pod schodama prostě. A předevčírem nám přibyl Krampus na mapu, to jsem vám neřekl v tom předchozím updateu včera. Nachází se v tomhle baráčku.
vpravo nahoře a když ho eliminujete, tak z něj padá legendární čestka, takže to je taky taková asi dobrá challenge do budoucna. Teď je tady tolik možností, co hrát za challenge, ale já nevím, co dřív. Fakt to je super. Tahle kapitola je boží na content. Tak a balistický shield nám buffnuli taky. Dřív prej dával damage 18, což jsem nevěděl, já jsem si myslel, že dává damage 15. No ale teď místo teda 18 dává 19. Tak teď jsem to nemohl počítat. Teď jsem to nepočítal, ale... On už to vzdal, chudák, on neměl zbraň. Já jsem nechápal, proč furt nemám zbraň, chudák. Troufnu si říct, že to byl asi ten nejsilnější předmět v Zero Buildech a oni tomu ještě zvedli damage. Ale na druhou stranu přijde mi, že snížili drop rate, ale to jsem se nikdy nedočet. A to stejný mi přijde u tady Grapple Bladeů. Má taky takový nižší drop rate. Nevím, jestli to přijde jenom mně nebo i vám. Schválně mi to napište dolů do komentářů. Tak a teď si tady vezmem, doufám. Dřív tady byly vždycky 200% sniperky. Jest, tady jsou, teď tu jsou tři, tak to je úplná paráda. Snížili nám totiž i drop rate sniperek, bohužel. Hrou buildy vlastně. Kámo, já neměl matro. Tak a když jsme v tajtý lokaci, tak věřím, že jste to všichni poznali sami. Jakmile jste začali fightit bose, tak boss má asi v rádiusu 50 metrů kolem sebe strašně hlasitou hudbu. Good. No a teď ta hudba byla snížená o 25%, takže to je taky paráda. Tak a dostáváme se konečně asi k nejlepší zbraní možná teď v téhle sezóně, po tom updateu, a to je pistolka. Protože pistolka obdržela vylepšení 2 damage na každou raritu, kromě šedý. Šedá rarita jako jediná dostala buff o 1 damage, ale zelená, modrá, fialová a zlatá je buffnutá prostě o 2 damage každá rarita. To mi přijde dost jako broken. Už tak mi ta pistolka přišla dost dobrá. Oni teď ještě zesilnili. Fakt to jde znát, jako. Musíme si sehnat zlatou. To bude paráda. Hele jo. Kámo. Vzpomínáte si, jak jsem vám radil, ať hrajete radši Skara než NPCčko? Tohle, co to meleš, ty vole? Tak teď to platí dvojnásobně, protože Scar dostal nerf a pistolka ještě k tomu buff o 2 damage. Je mu hodně. Jinak Snowball Launcher dostal nerf na zásobník, ten má teď místo 6 nábojů jenom 4. Nechápu moc proč, protože nebyl až tak jako dobrý. Granátomet v minulý sezóně byl asi lepší. Pistolce ještě tady dáme muzzle break a máme God Loadout. God Loadout by měl obsahovat sniperku, ale tu si teď schválně nevezmu, protože chci vyzkoušet tohle SMGčko. Když máte větší vylepšený zásobník, tak má 36 nábojů. 36 nábojů je strašně moc. Kámo, na tom vlaku je týpek a ona si kouká, jestli jedu nebo ne. On si říká, hej, já slyším auto. On ví. A on si myslí, že ho nevidím. To si děláš srandu. OK, tak to bylo dobrý, korunkář beru. Jo a hele, podívejte se, teď když dám mapu, tak tady vidím 3 medailonky s tím, že teda 2, já mám 3. A kde jsou ty ostatní 2? V tom případě vy vidíte snad na 600 metrů a ten rádius je mnohem menší. Ne, počkej. Ne, oba jsou stejný asi. Oni se jdou fightit, tak já jdu za nima. No, já už jsem projel. Bych si možná mohl dát ten big shield, co? Já vůbec nejsem zvyklý dávat shieldy, když mám medailonky. Jako tady se mi to nelíbí. Jsem viděl jenom to světílko. Kde? Tak to udělal dobrou chybu, chudák. Pojď, zaboxuj se. Tohle si půjčím. Tak teď už mám 3 medailony, což znamená, že mě to bude healovat do 80 HP, do 80 shieldů. Počkej, on je tady, tak já ho... A, on má to. Zahodím asi miníčka, když mám 3 medailony a možná zahodím i tohle. Jo, hele,
570 metrů a vidíme první a i teď druhý ten medailonek. To předtím vidět nešlo. Předtím jste viděli medailonky, já nevím na kolik metrů přesně, ale 600 to určitě nebylo. Myslím, že to bylo 200, možná 100 pade. Mě by zajímalo, jak oni mě vidějí teď, když je to takhle jako buffnutý. Dřív jste měli podle mě takhle asi 3 medailony. Vidíte? Nedostávám shieldy. Asi až po 3 vteřinách jsem začal dostávat shieldy. No a mě se zastavilo. Já mám 3 medailony. Počkej, 60. 70, mám dostat 80 shieldů teď. Proč je nedostávám? Je to nějak buglo asi? Hele, mám 5 medailonů. No, s tím, že teď těch 5 medailonů... Ne, nemám 5 medailonů. Ten týpek neměl medailon. Tamhle ten má 5. medailon. Ten má pumpu, kámo. Na to si musím dávat pozor. No, jako tohle je docela broken. Neříkám nic. A kolik mám ještě nábojů v SMGčku? 18. Já jsem vystřelil půlku. Tak mám 5 medailonků a teprve teď bych měl dostávat až 100 shieldů. To je docela hustý. Dobrý, už mám 100 shieldů. O, já jsem viděl, že jsem jí hitnul. Oni musí vidět přesnou moji polohu teď, když mám 5 medailonků. Nice, oni se fajtili. Tak já jdu vy to. Já jdu vyspamovat přes tohle. O, kámo, byl bych smutný. Nebudu challengeovat takhle sniperku. Já nemám matro. To nevadí, nepotřebujeme matro. Yes, teď jsem držel levý tlačítko. Vy když mountnete a držíte levý tlačítko, tak automaticky vystřelíte. Tohle šlo dřív dělat jenom u taktikálek, u pumpy nikdy. Tohle je první pumpa, u který to jde, takže to využívejte. Dejte like, odběr se zvonečkem, sdílejte ho s kámošima, ať ví všechny tyhle novinky, tipy. A já vám děkuju, jestli jste ho dokoukal až sem. Taky vám moc krát děkuju, jestli utrácíte V-Bucksy pod mým kódem v item shopu nebo klidně celým Epic Games Launcheru. Děkuju vám, jestli nakupujete merch a pro dnešek se s vámi loučím. Mějte se krásně a vidíme se zítra. Dalšího videa. Čau, čau.